fire. Takže čau lidi, zdravím vás, Mike CZ a vítám vás u hry Just Cause 2. Čau lidi, zdravím vás, Mike CZ z Gamekeepers CZ a vítám vás tentokrát u hry Just Cause 2. A dáme si obtížnost, jako zrám obtížnost. No já jsem přece jenom takový, jakože jsem... No dáme si... Casual nebo casual, nevím jak se to říká. Dáme si tohle, protože já jsem takovej jakože strašně levej na tohle. A jdeme na to. Upřímně můžu říct, že tohle z toho hru poprvý, nic jsem nějak, pardon, neskoušel jsem žádný, nevím ani to, nic, neskoušel jsem nějaký hrát nic, takže když tak mě prosím vás. Omlouvám se. Nastavil jsem si zvuk takovýhle, měl by to být v pohodě, měl by jsem být slyšet o trošičku víc, nebo prostě měl by jsem být slyšet v pohodě i přes ten zvuk, tak snad to nějak to, zatím to vypadá fajn. Here we are, Panao Islands, Southeast Asia's best kept secret. Nedá se to přeskočit. Nedá se to přeskočit. Tak si užijte tady to. Tuto ukázku. And that's why we're here. Someone not dancing to Uncle Sam's tomb? The old president was assassinated by the new president, Handak Panay, his son. And he won't pick up the phone. He doesn't sound much like a people person. Right. He's attempting to eliminate all opposition. Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared. So, what? He's gone dark before. Not like this. Worst case scenario, he's gone rogue. So, what's in it for him? I don't know, Rico. But if he has turned, you gotta take him out. That's a bitter pill, Kate. All units, Sheldon taught me we everything. Have reports of violence, huh? Report to location. Can't argue with that. We gathered all available intel onto these memory cards. Marshall here will download it. Damn it! That's incendiary stuff on those cards. They fall into the wrong hands. Could be one hell of a firestorm back in Washington. Taky asi vyzvedno. Panao and military. I recognize the flak. We sold them those guns. Get back from there! Mám koukám nějaký asi opožděný trošičku zvuk. I was running out of ammo anyway. Don't wait up. No, dobře, jdeme na to. Snad ten zvuk bude v pohodě, nechápu, prosím mi to takhle to, ale... Snad jo. Jak vysoká se na to mít, docela pohodička. Jo, fajn. Voda. To skipneme. On ho určitě jenom zachraňuje, říkám mu nějaký kraviny. Loading load. Tak jdeme tam. Tam říkám, tam. Tam leď. Tak dobrý. Já vím, že se otevírá mezerníkem. Je
a jako kam mám asi jít, nevíš? Jaký ty jo, leaving? Zděláš srandu, ne? Pecká, proletí stromem, viď? Ach jo, tak to nechápu. Nevadí. Bože. No neříkej mi, že to bude od té doby, co tam letěj. Dobrý. Marshall, no super. Dělej lať. Zastřel ho. Pium. Dělej, chyť ho, ty debile. Zda, jak kdybych letěl ty 8 metrů od něj, tak... Ach jo, to nechápu. No to je jedno. A další mám letět takhle. Pohodička, pohoda. Woohoo! Tak. Jdem. Dolejš, tak, paran, tak, dobrý. Dobrý. Bude to dobře. Ale no tak, já jsem chtěl přistát. Hele, kámo, se střelil ti padák, nevadí? Asi ne, koukám. Tak jo. Tak, jdeme hrát. Welcome to panel. Tak jo. Dáme si sprintík a běžíme. Snad se to nějak nebude sekat. Get inside the base. Budu se snažit, brácho. Grappling hook je F-kem. Jo. Tak, paráda. Tak. Tak, musím mít tamhle, takže ještě tam. A... Jak mal jsem? Pora. Co teď? Kam jít? Retrieve memory card? Pohodička. Yeah. Jsem to. Kde to je? Kde jsou? Oni jsou tady dole, jo. Jsou pěkně trapný. Já vůbec nevím, jak se utočí, kámo. Ale jako jinak pohoda, no. Pojď sem. Čus. Ten se na ně nebudete zlobit, že používám jenom tenhle útok, ale... Nevadí, jdem na to. Jenom... Já se mluvám, ale já si změním ty jo, nastavení. Tady to bylo, jo. Já si změním nastavení takhle, protože nevím proč, ale... Snad to bude teď v pohodě. To se dám off. Optimal... Dík moc. Jo, tak to strám high. Jo, aha, to, jo, jasný, chápu. Off. Jo. No, tak. Snad by to mělo být v pohodě, uvidíme. Jenom jsem to chtěl trošku... Rozumět. No, není to moc lepší, ale... Nevadí. Aspoň trošku. Co tady máme? To si vám samozřejmě. Tak, kam máme jít? A co? Sakra. Headshot. Žiješ? Je, yeah, paráda. Že jdu nahoru? Je. Yeah. Co zkoušíte? Sakra.
Vypni! Webovka. Memory card. Kde jsou? Tak tady. Paráda. Co dál? No dobře. Co? Já nic. Já vůbec nic. Co chceš brát? Co chceš? Než mi říct, jako co zkoušíš. Tak, ještě co? Ale nechal prostě u toho, ale to je. Tak jo. Jdem tam. Pium. Vapor Park. Vapor Park. Já nevím, jak se tam. Moje výslovnost je mrzutá. Amerika. Jak se tam mám asi sakra? Tam nedostřelem? Ho, já vím jak. Teda možná. Doufám, že vím jak. Shit. Mám jako takhle. A to nechci. Že je tak takhle. No. Dobré. My se to nějak dostaneme. Určitě jo. Musíme. Wow! Paráda. Přežil jsi, jo, přežil. Jo! A, v pohodě. Jsi borec. Wow! Co tady? Tady, prosím tě, jdi tam. Jo. Čus, čau. Prostřílí do ždi, ty magora. Vůbec nevím, kolik mám munice, ale. Ještě jsem si dal tu lehkou, tyjo. Headshot. Jako mi chci říct, že už nemáš munice, jo. Tak to si docela na nic, ty. Dík. Co zkoušíš? Žiješ? No jestli jo, tak mě potěžko štět, jo. Woohoo! Máme prachy, máme keše. Můžem si kupovat nějaký holky. jasně. Ne! Woohoo! Já jsem věděl, že to mám dělat. S padákem nahoru, libovka, tady v té hře je možný všechno, jsem Rico Rodriguez, teda myslím, že se jmenuji Rico Rodriguez, jo. Dík. No, tak jsem. Juhuu, letím. Skoro. Tak, paráda. Tamhle nahoru potřebuji. Yeah, boom. Tak. Paráda. Tamhle potřebuji. Sakra. Yes. Dobrý je to. Fine. Oh, libovka. Shit. Woohoo. Nevidím. Pacám. Fuck. Žiješ? Žiješ, jsi v pohodě. OK. Hej kámo, vůbec někam sáču. A nevadí, je to libovka hra. Tak, musím jít tam. Ale ne. Můžeš se dostat? Oh, já se houpu. Zkus to kam. Tak, pojď sem. Dobrý,
Kde mám? Jo, tamhle mám. Ne. Takže takhle se tam nedá dost. Nebo v podstatě dá, ale nedá. Takže tam. Yes man. Biač. Tak, tamhle. Tak, tamhle. Tak, nevadí. Jo, nahráme chvilku, pohoda. Sakra. Dobrý, nemůžeme to mě. Omlouvám se. Jo, nevím, jestli jste to slyšeli, ale nejspíš jo. Takže pecička, nevadí. Grappling hook. Libovka. Co kdo říkal? Teda, co, no jasný. Co to je? Granáty, libovka. Já myslím, že to jsou granáty. Já by to byly granáty. Jsou to granáty. Tak. Životy! Ne, to je jenom armor. Shit, nevadí. To asi děláš srandu. Pojďme naštvrně. Bude, ne? Jo. Je, střílím po svý helikoptéře. Nebo ona není moje vlastně, ale jakože přátelská. Nevadí, nevadí, nevadí. Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostiles. No a tak leď, ne, se flákáš, to je to strašný. Libovka. To jsem nechal. Ještě nějaký hemzy tady má. Dobrý je to. To jsem neudělal ten chaos já, ale tak jako proč se to proč se to nevydávat za svý? Memory card. Fuck yeah. Joho, sakra. Joho, sakra. Kutrvution. Rada. Tady nebyla tři, nebyla. Joho, sakra. Joho, yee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 e
Dělaj, mami, a zdrhej, sakra, a... No jasně, zabijte se mě, že jo, já se tady zatím nažeru. Ty rakety mě asi moc nemají rádi, co? Ne, počkat. Tak, pardon, pardon. To jsem se, že to bude trvat díl. Omlouvám se. Hm. Dobrá. Tak to mě napokojí. Oh, libovka. Hell pack. Kdo se pro zbraně? Teda mám zbraní. Tak jo. No, tak tady mě si jim moc nemůžou, že? Takže dobrý. A si potřebuji takhle rozloupat a skočit a... Tak.
co teď? Dík moc, kámo, ty jsi to docela dál, víš co? Jak se může někdo chytit takhle daleko? To nepochopíš. Já taky nebudu pojít. Zničte si radar. Ne! Nevadí. Jopo! Jo. Asi hoď, ne? Můžeš to sakra hodit? Aha, jistě. Sakra. Dobře, jdeme blíž. Jo. Tady nás snad nemůžou zabít. Hohoho. Tak to mě ještě neznáte. Ne, sakra, to tady nejde použít. Dobře, tak nic. Tak, fajn. Takže vejš, tam. Prosím! Fuck. Tam ještě tři. Fuck. No to je jedno, prostě... prostě přijdu tam. Woohoo! Sakra. Dobrý. Chaos, co? Ale. Ne. Do prkínka, není tady nějaká... Jak to mám asi zničit? Jako je tak? Libavka. Yes! A kdo teď budu po mně střílí? Pojď sem. Pojď sem. Ok, nevadí. Ne, do pitinka. Takže jdem tam. Pum. Tak, Libovka. To je nás tady jde nastřívat. Ale stejně nemůžu. Pecička. Running out of options, Kane. Don't worry. Do your stuff. I'll be there soon. Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog food can. The idea appeals to me, but somehow I doubt it's gonna happen. Sucker. You done it? Headshot. This is getting ridiculous, Kane. Next time it's you on the ground and me in the chopper. Chain of command, baby. It's all about chain of command. Hello. Ciao, ciao. Go, go, go. Get out of there now. Dělej. Já chci pnout ty debile, dělej. Strej. Kde je to? Ale boucháte, nevadí vám to? Ještě tamhle, ne, tamhle, ne, dělej. Ne, tam. No, nevadí. Nechceš, no dobrý. Tak aspoň, že to skipneš. Woohoo! Jsi nějak... Člověče takhle. Enter! Dobrý. Hej. Wow! Okay, here we are. Let's go find Blaine.
No a s tím dostaneme Common Girl, co? Jako co s tím mám dělat, jako mi řekni. Co? Ou, Libovka, on někam jede. Nechci nic. Jdeme hrát jen tak. Jak se stýluje auto? Já bych si nějaký to autíčko vzal, víte. Jo. To má. Oboje, ohohohoho. Jeho. Netuším. Fuck. Zdrhej ty debila, dělej! Dobrý, to je dobrý. No, ne, není to dobrý. Tak jo, zdrám. Tak. A tu máme daleko obtížnost. No. Tak jo. Můžu se přitáhnout už na tu vodavou? Ne, můžu. Se dá očekat. Můžu? Ne. Wow. Hezký kasi, opravdu kasi. Wow. Jím rozbije sklo, kámo. To je borec. Joho! Jsi úplně na nejvýš. Jsi úplně nejvýš. Wow. Co tam mám dělat? To je jako sejmé roce teda. No ale kdo po mně teď střídí, jako mi řekni spíš. Ty tě nemůžou sejmout, pane bože, stejně jako já to je jedno. Dobře, chcípám! Už je špatný. Špatný! Ne. Ano tak. Dobře. Nevadí, dáme restart. Zkusíme to a uvidíme, jak se nám bude dařit. No. Ach jo. Tak jo. Kašlu na mise. Chce to nějaký auto. Ne, nekašlo na mise. Je to dobrý. Tak. Ne, počkej, to mám zbraně. Oh, fuck. Dobře. Jenom přeběhni, vem si to, dělej všechno. A zdrej. Tak. Dobře. Dobrý. Dá se stealnout auto? Do prkínka ho odbouchnu. Bou, to je nesmrtelný. Uj, ne, co děláš? Ty debila. Tak. Kde jsou to? Tamhle. Já jsem chtěl jako ruční brzdu. Tak. A jdeme. Počkat, tady to odbořím. Tak, doprava. Jdeme!
Dobrý. Watch out for that demo. Come on, Mads, come on, Mads. Oh, shit, man. Proč se vystoupil, ha? Jen kvůli tomu, že... No, já snížil, ale máš Nikola a on se pohodně vystoupí. Nemůžu dovnitř? Nemůžu dovnitř. Dobře. Nevadí. Hala, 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 použije však. Nejdou použít. Vecič. Hala, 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 co zkoušíš? Co zkoušíš? Libovka. Pouchni. Ještě něco? Byla to já. Jík zas ban, kámo. Dobrat. Tak jsem zpátky, opět se omlouvám. No nic. Ale jsme zpátky u hraní, to je hlavní, ne? Jo, jasně. My jsme tam. Wow. Breaching charge. Wow. Dobrý. Nahoru, nahoru, dobrý. Tak, co teď? Jsme tam. A teď jsme tam. Ne, no ty sloupina. Já to věděl. Já to věděl. Prosím. Jsi třeba bouchnul. Do prdínka. Dobře, tak, takhle. Možná se to odrazí nějak od... Super, fakt se to hodně odrazil. Myslím, že jsem ty bomby měl položit někam jinam. Dobře, nevadí. Jo, co mám dělat? Nebo spíš... Jako to mám do toho střelit, nebo... Co? Dobře, co? Čet, 1, 4, 1, 3. Libovka! Tak jo. Dělej, použij to. Dělej, použij. Já to už to použiju. Ne, jedno, použij to. Wow. S tím se vyhrám. Som se vyhrál. Ne. Dobrý je to. Dobrý je to. Takže tamhle. Piu. Tak, takhle. Tak, libovka. A teď. Dalu. Piu. Gečko. Hodit. A chcípně. Máš to pod náma, brácho. No tu to asi koukám, co hodí. Půj. Co? Dělej. Dělej. Vždyť už jsem to celý v opěch. Tak si to bavne. Tak ne. Dělej, no, dobrý. Tak. 3, 4, 2, 1. Libovka. Design the breaching charge. Nevím, jak se to říká. Jako helikopter, jo? Jako sranda, jo? Nebo co? Dobře, já to mám asi, jako o čem jí mám asi se střelit, mi řekně, Jiří. Tak jo, nějak to vymyslím. Takhle. No to se zvíra se. Dělej. Dobrý. Dobrý. A pusta. Dobrý, libovka.
Так, я куда? Мо. Ква! Что делаешь, перекни? Что делаешь? Спадни! Добре. Už ji nemá kdo ovládat. Wow. Nečekal jsem, že bouchne tak blízko, ale že to nic neudělá s tím barákem, zvláštní. Ale dobře, jak to udělám, že s tím barákem. Nevadí. Jak dlouho nahráváme? Co, že to už je tolik? Ach jo. No, tak to se jsme rozlučit, co? Get to call, Brain. A ten idiot je kde? Tamhle. Poraže. Tady jsem, ne, asi. A popojej, bro. Kámo, spadnu si. Nechci ti do toho kecat, ale spadnu si. Nevadí. Co máš? Dual hook, cože? Oh. Jeď. Dík. Tam to. Okay. Na stůl. Já ti říkám, na stůl. Já po něm nemůžu střílet. Můžu. Já mám nápad. Já udělám jednu strašně nebylskou věc. Jsi zrád? Máš hezký auto, brácho. Vůbec nevím, co mám dělat. Pull the car of the ditch. Aha. Press and hold to... Jo, aha. Ne, počkej, kam dáš? Tohle to bude trošičku failový, ale... Počkej. Libovka, a jeď. Sakra. Do prkínka. Takže. Tak. A. Ale ne. Tak. Ale ne. Tak. Přepně se. Ježiš, to je debilní. Takže znova. Tak. Takže se třeba připnout. No jasně, to jo. Tak. A. Ečka. Jak mám jet? Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going. No to jako nemůžeš jet, nebo co? Tak a jedem, ne? Já nevím, kam mám jet. Jo, asi na druhou stranu. Docela jako rychlej traktůrek. Yeah. No neříkej, že se traktor umí zvednout na zadní.
Jo, takhle, jasně. Tak jo. Tak jedem na to. Nebo ochraňovat a pak to ukončíme. Po bačku je ti rychlej. Yeah. Mám už jenom 6 nábojů. To je špatný. Jak mám ochraňovat se 6 nábojema? Look out! Here they come! Yeah. Oh fuck! No, what is this, right? Ciao, ciao! Co děláš? A jeď. Wow, libovka. To je blbý nápad, to je blbý nápad. A jeď, dělej, jeď. No hodnej. Tak, dobovka. Sakra, jsem rozjel. Oh shit. Ach jo, ne, takhle, ne, nahoru. No jasný, no, ale... Ale už tam, že chcípám, jo? Jako nevadí ti to, kouka. Jako kousu z toho problému neděláš, jako. Nevypadá to, takže by se z toho nějak dělala jako trouba. Ale... Ale tak je čtená. A vlastně nějak za to. A měj se. No nic, já bych se tímhle s tím s váma už rozloučil. Už si myslím, že je to dost dlouhý, tak doufám, že se vám to líbilo, děkuji za zhlédnutí a u dalších videí, ať už ode mě nebo od Cenečka 11, čau čau.